stres, bas, j'ai reformé. Tak co bych, můžu? Můžete. No, tak co bych řekla k sextě? Sex to je samozřejmě nejlepší třída na celé škole. Ten svůj standard si drží už od primy a myslím, že už se to nedá zlepšit. No tak když se řekne sexta, tak se mi vybaví většinou klasifikační porada, protože tam jsou vlastně dost často centrem pozornosti. O kom? O sextě? No to prostě to se musí zažít, to se vám nemůže vyprávět. Všechno, představte si, no začalo to třeba tím ananasem, ten byl na stropě, na okně, na dveřích, na tabuli, všude byl ananas. Teďka v té třídě, oni tam mají nějakého úplně pitomýho medvěda, chápete to? Prostě medvěd ve třídě, který má utrženou hlavu. A to ještě není úplně všechno. Rýsovací potřeby. 6 let oni do té třídy chodí a nemají rýsovací potřeby, oni nejsou schopni si je přinést. To prostě, to, tam je jedna věc za druhou, to prostě není dne, který by byl klidný. A tohleto všechno jsou právě ty důvody, proč i do téhletý třídy chodím velmi rád učit. Páni diváci, vítáme vás u krátkých superstrana TV Novák. Přináší nám žhavé záběry ze života slavní. Dnešní téma je jejich mládí. Severní Korea se nachází zde na korejském poloostrově. Podařilo se nám sehnat video s mládí tamního vůdce a celebrity Kim Jong-una. Už jako dítě plánoval útoky na USA. Severokorejci byli zuřiví. Prostě jeli pořád vpřed. V úsilí zadržet invazi je malá a špatně vybavená americká jednotka rychle vržena do boje. Scény. Na aktivní záběr tiskové kamery jsme rozpoznali bývalého prezidenta Maša Klausu. Jeho láska pro Miskán vznikla již v útlém věku. Zjistili jsme, že nejoblíbenější předmět zpěváka Michaela Jacksona byla výtvarná výchova. O změně barvy pleti uvažoval už jako dítě. Michael, co to zase děláš? Děkujeme za pozornost a těšíme se na vás u dalších superstar.